Takže nazdar lidi, vítám vás u své další informačky na mém kanále. A tentokrát by se jednalo o to, že potřebuju, nebo chtěli bychom, jak máme ten nový kanál, takže jsme se rozhodli společně s Dominikem, že bychom mohli začít dělat něco jako to má Protein Monster, anebo... Jak se jmenuje? Nevím, jak se jmenuje ten druhý kanál. Prostě, že dělají top 5 plays, třeba víkend, denně a tohleto. Takže bychom po vás chtěli, abyste nám na ten nový kanál posílali videa na ten e-mail, co vám dáme do popisku. A že bychom z toho dělali sestřihy a prostě dělali různý tyhle ty compilationy a třeba bychom udělali i sérii, jako to mají na tom Protein Monsteru, že prostě mají top 5 plays per week nebo per day a tohleto, takže by to mohlo být docela dobrý. A mohlo by to být takový zajímavý i tím, že by to bylo, že by byly videa od vás. Takže by to byla tvorba nás i vás. Takže by to mohlo být zajímavý. A hlavně by těch videí třeba bylo víc, protože kdyby se to všechno stříhalo a dělalo, tak nejen, že by se to natáčelo, nebo že bychom my natáčeli nějaký videa, ale že bychom stříhali i ty vaše. A těch videí by mohlo být teda daleko víc a mohlo by to být častěji a i jakože kvalitní, tak pohoda. Jak teď bych si měl v dohledný době snad kupovat Sony Vegas, takže by to mohlo být i z mý strany trošku lepší. A tak uvidíme. Takže kdybyste nám chtěli pomoct a podpořit nás svýma videama, takže budeme rádi jak za jakýkoliv faily, pod nějaký top playe a takovýhle ty blbůstky, prostě nějaký vtipný scény, všechno, co můžete, tak nám můžete posílat. Takže to by bylo k této informačce všechno. Děkuju všem za podporu a uvidíme se v dalších videích, takže zatím zdar.